Čauky lidi, dneska budu hrát tady tu hru, no, a i můj soupeř je tady se mnou. Tak, teď jdeme hrát, já mám asi šipky, počkejte, to vyzkoušíme. Tak já mám šipky, jo, tak ty si mám asi do... Tak počkej. Tak jdeme. 3, 2, 1, teď. Tak jdeme. No, tady to vydobím pár minut, protože je to... ty jsi si úplně Jo. Jsem tam dobrá. Tak, Jo. To tě oplatím. Mám si míč. Počkej. Vyberte si, můžete mi dát odběr na můj kanál. Počkej. Čekej. Mně se zamotily sluchátka. Gál. Svině. No teď si to budu muset celý odmotat. Tak. Další gól. Hele, chraj, co to s tebou je? Jo, už. Já jsem ty dva góly, když tak. Jo. Ach jo. To tě oplatím. Ne, ty jsi mě vyhodit do vzduchu. Počkej, to tě oplatím, koukej. No, vidíte to. Tak já hezky vyrovná. Co, what the fuck? Kdo to je? Kolik to je? Tak, jdeme znovu hrát, třeba dáme tohle. Jo. Na to nezajímá, jak to vypadá, no dáme mezerník a jdeme. Teď je překonám. Počkej, jak to jsem překonala, byla to remíza. Bylo to 3-3. No. Má to minutu, tak to bude mít 2 minuty. Toto video, viď? No. Ale mluv ty, to tvoje video. Já vím, já se soustředím na tu hru spíš. No tak to budeš muset mluvit, jak natáčíš let's play. Jupi, to bude gameplay, dobré. zase určitě. Bude to gameplay? A už to bude gol. Nebude. Kam to posíláš? Zmrzla si se. Já jsem king. Já jsem malinký. Já si náčiču. Hej, to je nefér. Malinká kulička. Hej. A vedu. To tam další vyhráš. James Earl, motherfucker. Jo. Chtěl jsem se vlastně nějaká. Teď tady křičí. Ne. Tak proto to vydáme tomu. Teď to řekni. Tak, podle toho videa je to všechno. Nazdar.